Zdeněk Bělonožník, Deník.ru, část 7. První věc, co mu teď proletěla hlavou, byla, že neměl hrát uraženého. Tehdy, pár dnů zpátky. Po tom večírku, když Amina vyšla z koupelny, smířlivá a naladěná k usmiřování. Je totiž zrovna u ní. Vábí ji a naznačuje. Snaží se pohladit paži, políbit krk, či aspoň zachytit její pohled. Osvědčená gesta a narážky nefungují. Amina je totiž v poklusu, když plní myčku, stele odpadkový koš rovná prádlo. Promiň, když to neudělám teď, tak nikdy. Až se Vladimír z neustálého pronásledování hyperaktivní hospodyňky unaví a spočine na gauči. A Amina mu, jen tak mimoděk, když kolem prochází s košem na špinavé prádlo, sděluje, že se bude muset na nějakou dobu rozloučit se sexem. Včera byla na prohlídce u gynekologa, předepsal jí nějaké prášky a mastičku. Ale jak to? Vždyť mě nic není. Podíví se pohotově Vladimír a ona mu vysvětluje, že to je u kvasinkových infekcí běžné, že se mohou projevit jen u žen, zatímco muž má vše v pořádku. A to si nemohla říct v úterý? Otázal se jí po chvilce podrážděně, když si vše promítl na pomyslné časové ose. Nerozumím. No, že jsme se mohli setkat už v úterý a pomilovat se, než si šla na tu prohlídku. Děláš si legraci? Mě to přece pálilo, proto jsem tam šla. Pálilo mě to už v úterý. Vlastně už v pondělí jsem něco cítila. Tak promiň, já jen, že jsme se už pěkně dlouho nemilovali. Řekl naprosto nevinně a ještě u toho šibalsky zamrkal. Cože? Esto aqua apenas paravoseme foder? Co? Hlesne Vladimír zaskočeně. Vidíš, vždyť ty ani nevíš, jak se po našem řekne děkuju. Zajímá tě na mě i něco jiného, než jen to jedno? Pokračuje rozhořčená Amina. Omlouvám se, jsem idiot. Vysouká ze sebe pokorně. Vždyť víš, že mě baví i jen tak tě držet za ruku, být u tebe. A klidně mi příště takové věci říkej. Mohl jsem si vzít volno a na to vyšetření tě do města dovést. To by bylo zbytečné, zvládla jsem to sama. Odpověděla Amina už o poznání smířlivěji, přesto příliš chladně na to, aby to Vláďu uklidnilo. Ještě chvilku u ní seděl, ale ticho, které se mezi nimi rozhostilo, jako by stěžklo. Zvedl se, rozpačitě se díval kolem sebe, na ní a na hodinky a jen tak mimoděk poznamenal. To už je 9:45. Amina mu beze slova podala mikinu, kterou předtím odložil v kuchyni. Jako by mu tím vzkazovala. Tak už přeci běž. Po cestě ke svému paneláčku ho napadlo, jestli pak mu řekla pravdu. V zápětí se za svou nedůvěřivost zastyděl a myšlenku zapudil. Mýlil se Vladimír? Nikoliv. Tak mu tedy Amina lhala? Ne tak docela. Na gynekologii opravdu byla. Náš projekt tak nejenže pomůže zpomalit globální oteplování, ale ještě přinese ruskému rozpočtu tolik potřebné finance za emisní povolenky. Čím více CO2 pod zem uloží, tím více peněz na globální klimatické burze obdrží. Zopakoval jsem naučené fráze na kameru, tentokrát už bez chyby. Stáli jsme před paneláčkem, ve kterém máme kanceláře. Dost neutěšené prostředí pro reportáž. Ale aspoň se mi za zády leskla plechová cedule s názvem našeho projektu a vlaječkou Evropské unie. Markus stál opodál a naše mzdová účetní, což je Ruska, mu nejspíš do ucha volně tlumočila. Nemyslím si, že by na mě byl naštvaný. Nijak se do natáčení nehrnul, zvlášť poté, co redaktorka regionální televize prohlásila, že nejlépe vyspovídá někoho rovnou v ruštině. Po skončení natáčení si tato dáma dvakrát posteskla, že by si s chutí vypila dobrou kávu, tak jsem ji vzal do naší plastové kantýny. Tam mi prozradila, že lidi se v televizi rádi dívají na hezké tváře a že můj šéf jí přišel takový nemastný, neslaný. Pak se ještě ptala, kde jsem se tak dobře naučil rusky a taky jestli náhodou nemám ruské předky, že ty moje oči i tvar rtů, že musí mít nějaké zdejší geny. A když jsem jí na její naléhání prozradil, že mi je 50 a kousek, odmítala tomu uvěřit. Ale zavoláte mi, že jo? Ujišťovala se, když mi podávala vizitku, na kterou tužkou připsala, nejspíš své soukromé, telefonní číslo. Vemu vás k nám do práce, ukážu vám, co všechno se musí udělat, než něco odvysíláme do světa. Co vy tady vlastně děláte o víkendech? Popravdě jsem tyhle přímé tipy nikdy moc nemusel.
Ty, co vás sotva pozdraví a už ve druhé větě utrousí, že jsou rozvedené. Někdy to i zopakují, když si nejsou jisté, jestli jste dobře slyšel a jestli jste pochopil. Nejhorší jsou ale ty, co se snaží vzbudit dojem, že máte mnoho společného. Tak například: Vy máte taky dceru. A nebo: Česká republika, předloni jsem byla v Praze. Po případě: Cože, vy jste četl Turgeněva, ale to je báječné. No a nedej bože: Vladimír a Valérie, hleďte, oba jsme na V. Tahle ale zas tak vlezlá nebyla. Odhadovat věk si opět netroufám, ale o mnoho víc jak Amině jí být nemohlo. Postavu měla žensky sportovní a i přes masivní make-up jsem zachytil ladné rysy jejího obličeje, včetně vystouplých lícních kostí, které prozrazovaly, že jsme až za Uralem. Byla přitažlivá, i když jiným způsobem než Amina. Asi bych řekl jednodušším. Chybělo jí něco z Amininy křehkosti a jisté rafinovanosti. Nemám důvod za ní do Ortyjsku jezdit. Zvlášť o víkendu, to bych asi před Aminou těžko utajil. I když bych to vlastně mohl provést přes týden. Jel bych tam s nějakou pracovní záležitostí a pak bych tam jel ještě několikrát. Záležitosti se vždycky nějaké dají vymyslet. Ale nemám důvod. Mám tu Aminu a to je objektivně větší kráska. Proč přesedat do Škodovky, když teď řídím Porsche? Přesto se ve mně, jak jsem tam s tou redaktorkou seděl a poslouchal její hůře či lépe skrývané vzkazy a návrhy, rozlilo příjemné teplo a docela jsem po ní jako po ženě zatoužil. Asi to nebyl jen pěkně tvarovaný zadek, napasovaný do těsných džínsů, co mě na ní přitahovalo. Ani drze trčící poprsí a ani výrazné a možná až moc smyslné rty, jež křiklavá rtěnka přehnaně zvýrazňovala. Lákala mě vulgarita? To ne. Jemná Amina, když na to přijde, umí být vulgární až hamba. To, co mě dráždilo, byla spíš určitá nekomplikovanost, přímočarost, možná i lacinost. Stojí o mě a dala mi to znát. Proč taky ne? Proč by si člověk neměl říct o to, co chce? Náhle mi došlo, že je to přeci strašlivě jednoduché. Na redaktorce mě přitahuje nejvíc to, že mě chce. A ve stejné chvíli jsem si uvědomil i druhou stránku mince, že s Aminou už tenhle pocit zažívám čím dál méně. Spíme spolu, to ano, ale občas si o to musím říct, musím ji dlouze svádět. A taky mě poslední dobou za různé věci kritizuje, napomíná. Už pro ně nejsem ten pán báječný a dokonalý. Aha, tak proto mě tahle zmalovaná Marfuša s velkými kruhy v uších a s botami na podpatkách tak bere. Když jsem ji vyprovázel k autu, přál jsem si, abychom úplně náhodou narazili na Aminu. Aby mě potkala s atraktivní ženou po mém boku. Aby viděla, jak se redaktorka směje mým vtipům. Aby si připomněla, že jsem žádaný a uvědomila, že si mě musí víc hlídat a víc hýčkat. Ale Amina nás nepotkala. Pokud je vám 50 a víc, tak je určitá šance, že už vás v životě jen tak něco nerozhází. A i když narazíte na zdánlivě neřešitelný problém nebo se ocitnete v bezvýchodné situaci, tak se případnému defétismu a fatalismu ubráníte s nás, než vaše vlastní já před 20-30 lety. Protože už víte, jelikož jste se o tom na vlastní kůži nejednou přesvědčili, že všechny, ale opravdu všechny problémy mají řešení. Taky si ale dobře uvědomujete, že tohle úlevné zjištění nesmí vést k pasivní rezignaci, k čekání a spoléhání se, že ono to nějak dopadne. To by to, panečku, dopadlo. Problémy se řešit musí. A do řešení těch obzvláště zapeklitých promluví leckdy okolnosti, se kterými jsme vůbec nepočítali. Protože jsme o nich buď nevěděli, nebo se prostě nečekaně přihodili až v průběhu našeho snažení. Chceš-li nějakou těžkou situaci zvládnout, usilovně na ní makej. Ale nepropadej panice, když budeš mít pocit, že ses dostal do slepé uličky, ze které už ani nejde vycouvat. Protože se možná stane něco, s čím si nepočítal. A když budeš připravený a pohotový, chytneš to něco za pačesy a problém vyřešíš. Možná se pak budeš divit, jakými oklikami ses k cíli dostal. Ale co na tom záleží?
Hlavně, že jsi nakonec tam, kde jsi chtěl být. A jelikož náhody a faktory, s nimiž si nepočítal, nelze logicky předvídat, nezbývá, než se uchýlit k nudně metodickému problem solvingu. Pustit se do té drobné masarykovské práce, mravenčího hemžení, až se nám z něj na čele vysrážejí kapičky potu a ty se slijí v ručej, jenž se z bratříčky spojí v mohutnou řeku, která naplní oceán. Krůčky a kroky, fádně jednotvárné, repetitivní úsilí, ale pak se něco zlomí a kvantita přeroste v novou kvalitu. A takhle nějak to bylo s Ukrajinou. Válku jí nevyhrál žádný zázračný jeden faktor, ale systematická práce na mnoha bojištích. A do toho se na zemi v nesnázích přeci jen pousmála paní Štěstěna. Na začátku mnoho analytiků snilo o svatém grálu, o té jedné věci, která válku rozhodne. Tak předně si mnoho z nás, aspoň v skrytu duše, přálo smrt fašistického diktátora. Má přeci rakovinu slinivky, ne? A Alzheimera, vždyť vidíte, třesou se mu ruce a brada, když mluví. A nejsou náhodou všichni ti televizní Putinové již jen jeho dvojníci? Jenže Putin si žil a škodil vesele dál. A sice nevíme, jestli opravdu 2 hodiny denně dováděl v tělocvičně, jak se na jedné tiskovce chlubil, ale vyloučené to není. A jestli se mu třesou ruce? Komu se prosím vás po 70 občas nezatřesou? Pak sankce. Vzpomínáte si, jak se všichni těšili, že Rusko do roka zbankrotuje a že už nic kloudného nevyrobí, protože mu budou scházet high-tech součástky. Sankce byly důležité, zaplať pánbůh za ně. A Rusko na ně dlouhodobě doplácelo. Ale na kolena nepadlo. Ne hned a nepadlo by ani za 5 let. Rusové nejsou hloupí, umí se přizpůsobit a ruský národ je navíc neskonale trpělivý, nechá na sobě špalky štípat. A zbraně a munici vyráběli jako život, součástky k nim si dovedli opatřit. Peníze nesmrdí a taky mnohé americké firmy ochotně dodávaly do Kazachstánu a jiných zemí v dříve nevídaných objemech, i když museli tušit, že se palety s jejich zbožím rozbalí v jiné zemi než té, která je od nich koupila. Velké naděje jsme vkládali do západních zbraní. Doufali v technologickou převahu precizního chytrého vybavení nad nemotorností zastaralé sovětské techniky. Ano, západní výzbroj zmohla hodně, jenže západ ji dával postupně, se zpožděním a v malém množství. A škudlil na munici a něco nakonec přeci jen vůbec nedodal. Ruské zbraně, třeba že hloupé, uměli ničit víc než děsivě a Rusáci na to doháněli kvalitu kvantitou. Taky se dost sázelo na ruský národ. Mobilizace, 100 000 padlých, pokles životní úrovně. I lidé očarovaní mocnou propagandistickou mašinou musí přeci nakonec procitnout, uvědomit si, do jakých pekel se na ruské trojice se svým pomateným kočím řítí. Jenže to taky nebyl ten rozhodující moment. Režim postupoval chytře, když vojáky verboval přednostně ze vzdálených provincií, zaostalého venkova, z řad neruských etnik, trestanců či nezaměstnaných, ale také středoasijských pracovních migrantů, kterým nabídl ruský pas výměnou za vojenskou službu. Válku tak na sobě pocítili různí Rusové různě. Ti, kteří na to měli, ze země včas odjeli. Když nestihli Evropu, zamířili do Gruzie, Turecka a Kazachstánu. Řekli byste chytří lidé, ale možná jen vychytralí. Poněkud zbaběle, ale vcelku pochopitelně, utekli v obavě z povolávacího rozkazu. Přesto někteří z nich na kapotě auta hrdě ponechali odpornou samolepku ve tvaru hákového zetka. A když se ruských imigrantů čekajících v dlouhých frontách na vpuštění do země svého útočiště ptali pro ukrajinští reportéři na to, čí je Krym, odpověděli někteří, že Krymčanů. A z otázky, komu patří Donbas, vychytrale uhýbali konstatováním, že patří těm, kdo na něm žijí. O tom, jak o válce přemýšlela ruská společnost, můžeme jen spekulovat. Nevíme, jestli byly fanatické Putinovy babky, které na YouTube pálily americkou vlajku a groteskně hrozily Bidenovi jadernou odplatou, typickými představitelkami ruských penzistů. Jestli chodci oslovení reportéry na ruských ulicích nepapouškovali ze strachu prostě jen to, co se od nich čekalo. Nevíme, jestli většina lidí uvěřila lži ruské propagandy o tom, že Západ válku vyprovokoval, nebo se jen báli postavit moci, která jakýkoliv nesouhlas nelítostně postihovala.
ať už vyhazovem z práce, obuškem či žalářem. Nevíme, jak se tvářili představitelé ruské ekonomické elity na to, že mají do západních zemí vstup zakázán. Zda si pro své biznesy našli alternativní odbytové možnosti a taky zda se jim podařilo umístit své ratolesti na jiné než západní univerzity. Nebo se jim dopady Putinova šílenství nelíbily, jenže se prostě báli, aby náhodou nevypadli z okna, aby se jim neudělalo nevolno po jídle, nebo se jim nepřihodila jiná nemilá a zpravidla smrtelná nehoda. Nevíme to. A přece si můžeme být jistí, že pokud by se konflikt vyvíjel pro ruskou stranu dobře, ruský národ by nejspíš žádnou větší odpovědnost za nevinné oběti války nepociťoval. Na druhou stranu bychom u něj marně hledali, kdo ví, jak silnou nenávist vůči Ukrajincům. To, co bychom našli, to by byla obrovská lhostejnost. Pokrčení rameny byla nejčastější odpověď mladých Rusů ze všech koutů té obrovské země, když je zpovídal mladý ukrajinský vloger při svém brouzdání na internetu. Respondenty lovil v čatech a na sítích nebo je odchytl při hraní online her. Ptal se jich, zda vědí, proč Rusko na Ukrajinu zaútočilo, co Ukrajinci Rusům udělali nebo čím je ohrožovali. Ptal se jich, zda je spravedlivá smrt a zmrzačení tisíců ukrajinských civilistů, včetně bezbranných dětí. Zda k Ukrajincům pociťují zášť, zda a jestli a proč. A odpověď byla skoro pokaždé stejná. Pokrčení rameny jako výraz chybějícího názoru, nevyhraněnosti, lhostejnosti. Nevím, je mi to jedno. Asi, možná, nevím. Půjdeš do války, když tě povolají? Nevím, asi ano. Jestli mě povolají, tak asi půjdu. Asi to tak musí být. Lhostejnost, ze které mrazí. Tihle kluci a muži nejsou dost drsní na to, aby se nechali mlátit obušky na protirežimní demonstraci. Ani by se kvůli svým názorům nenechali zavřít do pekelného ruského kriminálu. Ale klidně by se bez nejmenšího zaváhání nechali odvést na jatky ukrajinské fronty a ještě by prohlásili, že je to jejich dolk. Tak jak pak, že to dopadlo s Ukrajinou? Co nakonec válku rozhodlo? Všechno dohromady a nic z toho obzvlášť. Západ se nakonec vzchopil a navzdory uboze trapným proklamacím o únavě z války dodal většinu z toho, k čemu se zavázal. Možná pochopil, že Rusko by se na Ukrajině opravdu nezastavilo. Zbraní nebylo tolik, aby ukrajinská armáda nad zvířecí přesilou zvítězila, ale dost na to, aby tlaku Rusáka odolávala do doby, než ten se sám dobrovolně stáhne. Sankce byly sice děravé, ale díry se postupně dařilo látat. A Ukrajina se svými spojenci dokázala přesvědčit klíčové státy, aby Rusku nepřeprodávali komponenty do raket a tanků. A ruské válečné mašinérii docházely prostředky, které musela o to sveřepěji ždímat z jiných oblastí. Takže na zdravotnictví, školství, dopravu a sociál zbývalo ještě menší málo než dříve. Čím dál víc lidí hladovělo a v zimě mrzlo. Komunální sektor, už před válkou podfinancovaný, leckde kolaboval a věčné havárie v dodávkách vody, elektřiny a tepla či fekální záplavy z praslých kanalizačních soustav už byly za hranou trpělivosti i těch nejtrpělivějších z trpělivých. Za tou hranou, kde je ti už jedno, jestli dostaneš obuškem po hřbetu, protože doma ve tvém bytě tě čeká teplota jen pár stupňů nad bodem mrazu. Nebo už půl roku nosíš do bytu studniční vodu v kanistrech a ven vynášíš a do křoví před panelákem vylíváš kyblíky s močí a výkaly. I z těchto důvodů se lidé čím dál častěji srocovali na náměstích a přestože tam nestáli ve jménu ukončení války a nebyli ani nijak navzájem propojení, pro režim představovali problém. Do toho se po celém Rusku jako lavina začaly šířit diverzní akce partizánů. Ať se moc snažila sebevíc, zprávy o úspěšných atentátech na regionální činovníky, vyhození muničních skladů do povětří či podpálení vojenských komisariátů se už nedařilo tajit. A každý další takový čin dodal odvahu jiným, kdo je chtěli následovat. Činovníci dostali z místní masy strach a odmítali plnit příkazy z Moskvy. V Rusku se spustil neřízený proces, který nešlo zastavit, leda usměrnit. A tohoto úkolu se zhostili oligarchové, kteří vycítili slabost systému, ale také svou poslední šanci aspoň trochu si před Západem zachovat tvář a uchránit svá aktiva. Převrat v nejvyšším armádním velení jim nedal příliš práce. Loajální armáda si pak hravě poradila s Putinovou národní gardou.
Zda toho šílence při útoku na jeho sídlo zabili, nebo se jim výměnou za doživotní diskrétní azyl vzdal, to už se asi nedozvíme. Elita sformovala prozatímní vládu demokratů, kteří podepsali dohodu s Ukrajinou a stáhli armádu. Všem se tehdy ulevilo.